Já vám přeji krásné dobré dopoledne. Jsem Štěpán a tyhle věci nemají moc společného s mojí prací, to je spíš nějaký můj koníček. A dneska bych vám tady ukázal nějaký novinky, které se týkají Arduina. Kdo z vás zná Arduino? Každý zná Arduino, že jo? Kdo z vás má doma Arduino? V ostatní nevím, proč žijete, kupte si Arduino, je tam stánek s Arduinem. Leč, Arduino jako takový je prostě úžasná vývojová platforma. Prostě můžete si tam jako bastlit něco doma, jdou s tím dělat jako pěkný věci. Můžete s tím zlobit vaše domácí zvířata, jako fotit je, když jsou doma nějaký fotopasti. Jsme dělali na naší kočku, která se jmenuje paní Doudová, a děti chtěli vědět, co ta kočka dělá, když nejsme doma. Tak jdou s tím dělat jako moc hezký věci. Leč, Arduino jako takový v té podobě, v které ho znáte, má nějaký, řekněme, omezení. Většina těch omezení je dána prostě tím hardwarem tak, jak je. Je to postavený na 8-bitových mikrokontrolérech, má to maličko paměti, ten výkon tam není nějak vysoký, ale i tohle pro většinu věcí vám může stačit. To, co teďka se ukazuje jako větší problém u těch klasických Arduin, tak jsou problémy s nějakou komunikací mimo to Arduino, typicky já chci ty data, nebo to, co teďka je populární, prostě já ty data chci sypat do internetu, abych je měl přístupný online. Jo, a že dcera měla potíže s dýcháním, zjistili jsme, že ten problém je pravděpodobně tím, že máme v domě příliš suchý vzduch, tak jsme chtěli vědět, prostě, jak se tam ta vlhkost toho vzduchu vyvíjí, no tak prostě jsem postavil malou meteostaničku, připíchl jsem to k internetu, tak, abych prostě byl schopen sledovat online, co se tam prostě děje, takže se tam byly krásně vidět, že když se začalo vařit, že tam prostě vyběhl nějaký pík, protože to, že když vaříte, to uvolňuje nějakou vlhkost. A docela zajímavý data z toho šli získat a jak jsme prostě upravili to prostředí. A ten problém té komunikace u těch klasických Arduin je takový, že pokud si pořídíte třeba s Arduino Ethernet, nebo si pořídíte k Arduinu ten Ethernet Shield, tak jak on komunikuje s tím procesorem? Komunikuje přes SPI sběrnici, prostě po nějaký sériový lince. Takže máte tam omezení, které se týkají rychlosti, můžete tam mít prostě omezení, že tam nemůžete na tu linku těch zařízení potom navěsit víc a není to úplně ono. Pokud chcete Wi-Fi, tak ty Wi-Fi moduly jsou relativně drahý. Jo a zase máte prostě napojený na nějakou tu sériovou linku a není to úplně ono. Takže co chlapci v Itálii vymysleli? Vymysleli kombinaci, nebo vymysleli to, že je zkombinujou na jedné desce klasické Arduino a přidají na tu desku ještě malý Linuxový počítač. Proč? Ta Arduino část se typicky stará o ten sběr těch dat, o jejich zpracování, no a ta Linuxová část vám může dělat to uživatelské rozhraní, ta Linuxová část vám se může starat o komunikaci, případně může provádět nějaké složitější výpočty, které by ta deska nezvládala, nebo by to trvalo dlouho a prostě může zpracovat nějaký větší objemy dat. A samozřejmě tohle to má, já mám jasný, že tohle to může mít má i nějaké problémy a v tuhle tu chvíli asi ten největší problém je ten, že ta spotřeba té desky, kterou tady uvidíte, je skoro desetinásobná než normální Arduino. Takže tyhle ty zařízení typicky budete mít velký problém napájet z baterie. Jo, samozřejmě nějak to pořešit jde, ale prostě není to žádný low power systém, který byste mohli z knoflíkové baterie napájet po dobu několika měsíců nebo roku. Tady prostě je lepší to mít normálně připojené na elektřinu. Ten systém je takový, že já mám opravdu samostatný mikrokontrolér, mám samostatný mikropočítač, nebo ne mikropočítač, počítač s Linuxem a ty dvě vlastně samostatné jednotky mezi sebou komunikují přes takzvaný bridge. Není to nic jiného, než vlastně je tam využita sériová komunikace, tam prostě otevřená sériová linka tak, aby ta Arduino část mohla posílat informace do té Linuxové části a obráceně, aby Linuxová část mohla posílat informace do té Arduino části. Aby tohle fungovalo co nejjednodušší, tak existuje takzvaná bridge library, což je knihovna, která zajišťuje tu komunikaci mezi těma dvouma samostatnýma jednotkama. Je to opravdu high level, jde tam dělat všecko možný. Můžete spustit vlastně Arduino, si může zavolat jakýkoliv Linuxový příkaz a dostane zpátky vlastně to, co by se normálně vypsalo na terminál, tak se dostane do té Arduino části a obráceně ten Linux má v sobě vystavený webserver, takže já když na webserveru zavolám správné URL, tak já jsem schopen předat parametry
do té části, která prostě běží na tom Arduinu. Tyhle ty desky v tuhle chvíli existují tři. Ta první byla Arduino Jun. Existuje, je to zase je to open hardware, tak existuje klon Arduina Jun. Vyrábí to Seed Studio a jmenuje se Dragon, nebo tak nějak. Ten ještě bohužel mi nedorazil, nebo ještě jsem se nestihl ani objednat. Je na trhu teprve pár týdnů. Ale tohle Arduino Jun byl asi první vývojová deska tohle z toho typu. Na té desce vlastně máte klasický Arduino Leonardo, tak jak ho znáte. Důležitá věc, není tam žádnej zdroj napětí, že musíte do toho pouštět 5 voltů, jinak to zahoří jasným plamenem. A druhá věc, vy víte, že Arduino Leonardo má na sobě hardwareový sériový port, který není využíván pro programování. To, co je označeno, to, co znáte jako Serial 1 z kódu, tak ten nemůžete používat, protože na tom Serial 1 visí ta bridge knihovna, která využívá, která komunikuje s tou Linuxovou částí. Další, co to Arduino Jun z mechanického, jakoby z hlediska mechaniky, není úplně optimální, tak je tam problém, že na té Linuxové části máte Ethernet konektor, který je hrozně vysoký, takže pokud máte shield, který má krátké nožičky, tak se tam prostě nevejde. No, musíte tam dát nějaký prodlužky nebo shieldy, prostě na ně pájet dlouhý nožičky, protože ten Arduino, ten Ethernet konektor hrozně vylejzá. Ta Linuxová část využívá distribuci Linio, která je postavená na OpenWRT, o čemž tady bude dneska workshop odpoledne, jestli se nepletu, že pokud se o tomhle systému chcete vědět víc, jděte na ten workshop, protože tu samou distribuci máte potom, nebo ten nějaký klon máte prostě v tom Arduino Jun. Tak. Dost klofání. Pojďme se podívat na něco praktického. Tak mě chcípla myš. Tak tady vidíte vlastně Arduino Jun, to, co já na něm teďka mám přiděláno, tak ta součástka, která tady z toho čouhá, tak je jenom obyčejný termistor a já chci nějakým způsobem vidět data z toho termistoru. Tak v prvé řadě v Arduino Jun máte Ethernet a Wi-Finu a vidíte, že já jsem teďka vlastně připojený na Wi-Fi síť toho Arduina. To programování Arduina můžete dělat dvěma způsoby. Buď normálně po kabelu, tak jak jste zvyklí z normálního Arduina, anebo přes Wi-Fi, respektive přes síť. Já kdybych tohle z toho Arduino si překonfiguroval, tak si ho můžu zapojit normálně do domácí sítě a můžu na něj vzdáleně uploadovat skeče. Doporučuji vám, tohle z toho dělejte vždycky, protože některé věci nefungují po tom kabelu. To znamená, po kabelu můžete na Arduino nasadit pouze klasický sketch. Ale když tam budete chtít udělat třeba něco takovéhleho. Vteřinku. Tak, on se to refreshne. Když tam budete chtít udělat něco takovéhleho. Znamená, já přímo teď čtu, já teď ve webovém prohlížeči zobrazuju data z Arduina, zobrazuju tam tu teplotu. 30, kolik máme teplotu? 20 stupňů krásných. A ten web server mi běží přímo na té desce. A já jsem si udělal nějakou svoji vlastní, tady mám udělanou svoji websajtu. A tohle to celé, to, co tady vidíte, je vlastně hostovaný na té desce jako takový. Takže kromě toho Arduina, já tady mám ještě udělaný jednoduchý webík. A tenhle ten web vlastně načítá data z té desky jako takový, prostě přímo z té Arduino části. To znamená, já kromě toho, že nasazuju ten sketch, tak nasazuju i tu webovou stránku. A tohle to nejde po kabelu. To musíte udělat přes síť. Ať už se připojený přímo Wi-Fi na ten board,
nebo máte tu destičku, prostě ten jun máte zařazený do vaší infrastruktury, tak musíte to tam nasazovat přes síť. Nefunguje tohle po kabelu. A dejte si pozor, není to dobře zdokumentovaný. Já jsem se s tím mořil asi 3 dny, mi to prostě nešlo, nějaký příklad, až pak jsem se na nějakým blogu dočetl, že to prostě nejde po kabelu, já to mě připojený jenom kabelem. Jo? Pozor na to. No a když se podíváme na ten kód jako takový, tak mám tady Bridge Library, to je ten základ, a pak tady mám věc, která se jmenuje Yun Client a Yun Server. Jak to celé funguje? Tak zaprvé knihovna Bridge obsahuje objekt proces a u toho objektu proces můžete si spustit libovolný příkaz vlastně z Linuxu. Takže já tady si natahuji nějaký datum a čas, tak aby prostě nějaké hodiny reálného času, natáhnu si datum a čas. A tady potom mám objekt vlastně ten Yun Client, kde já jsem schopen zapisovat nějaká data, která se přenesou na stranu té Linuxové část a jsou vloženy třeba do webové stránky. To si ukážem potom na dalším příkladu, který je malinko jednodušší. Takže vy jste tady vlastně schopni velmi snadno přes webové rozhraní přistupovat na tu Arduino část. Arduino část může posílat nějaké informace do webového rozhraní. Tak, ukážem si to na dalším příkladu. Takže kromě toho, že ty data můžete číst, tak můžete samozřejmě ovládat a něco na tom Arduinu měnit. Tak, já ten sketch uploadnu. Jinak vpravo dole si můžete všimnout, tadyhle, že jsem připojen na Arduino Yun na nějaké IP adrese. Takže paráda, já nemusím u té desky sedět. Ta deska může být někde nasazená, prostě někde zamontovaná, pokud je v internetu, do kterého já mám přístup, tak můžu vzdáleně nasazovat skeče. Je to normálně chráněný heslem, což vám ukážu za chvilinku. Tak necháme to tam uploadnout. Vždycky chvilinku trvá. Takže kromě toho, že nasazuju aplikaci jako takovou, tak se mi tam nasazuju tam vlastně i tu webovou stránku. Tak tady, když si všimnete, já tady mám ten objekt client, načítám tady nějaký read string a teď zjišťuju, co v tom stringu je, co to znamená. Vlastně já z té webové stránky jsem schopen předávat parametry do toho Arduina. Takže teď to tadyhle musíme trošku upravit, aby to bylo pěkně vidět současně. Ne, to jsem nechtěl. Co je? Tak, malinko mi to zatuhlo tady. B. Zatuhl mi počítač. Krása. Tak třeba odtuhne za chviličku. Vy vlastně jste schopni zavolat URL, když ho zavoláte ve správném tvaru, tak jste tam, tak vlastně posíláte parametry do toho skeče, které potom jste schopni tady načíst tou knihovnou client. Ta knihovna client, tak a teď se mi to tady komplet rozbilo. To si myslím, že se u Linuxu neděje. Tak, a já jsem v prčicích, vážení přátelé. Tak co? Tak to vypneme, zapneme. Ne, ne, tady je to mrtvý. Musím odpojit kameru. Ale myš se mi hejbe. Tak, nevadí.
Já jsem 8 a půl roku dělal v Microsoftu, takže vím, že vždycky pomůže vypnout a zapnout. Možná. To po mně chcete moc. Tak, nevadí, vypnem, zapnem, necháme to nastartovat, ono to nějak dopadne. Tak. A ta deska jako taková je schopná, jak už jsem říkal, předávat vlastně informace, má vestavěný web server, takže je schopná předávat informace z toho vestavěného web serveru na tu Arduino část a obráceně. A kromě toho, kromě téhle z té možnosti, protože tam vlastně běží, dalo by se říct, no, jako si běží tam Linux, tak můžete samozřejmě si tam spustit vlastní web server, takže do toho, do té distribuce, která tam je, tak si můžete normálně nainstalovat Apache, nebo si tam můžete nainstalovat prostě jiný web server a pokud to prostě budou stačit ta paměť, která tam je, na běh toho serveru, tak tam prostě můžete provozovat cokoliv svého. Na desce máte předinstalovaný Python, takže můžete dělat plno věcí, které se týká, takže se můžete dělat plno věcí vlastně s Pythonem, není problém tam nainstalovat třeba z SQLite, takže celá ta deska je schopná velmi dobře. Tak tady to vypadá na větší problém. Mě už nestartuje ani notebook. Takže ta deska jako taková může provádět, ta Linuxová část může provádět relativně složité operace, pracovat s nějakou malou databází, pracovat s těmi daty a tak dále a potom ty data prostě poskytovat krásně ven. A tyhle ty destičky jsou velmi zajímavé v situaci, kdy potřebujete sbírat data z nějakého většího množství senzorů a pak je nějakým způsobem publikovat. Takže není, samozřejmě není naprosto problém vytvořit si nějakou senzorovou síť, která používá typicky pro komunikaci mezi jednotlivýma uzlama, používá protokol ZigBee, může to komunikovat na docela rozumné vzdálenosti, ty koncové stanice můžou být napájeny z baterie, protože to ZigBeečko je relativně low power, takže to na tu baterii vydrží běžet dlouho a ta centrální stanice je dostatečně výkonná na to, aby prostě sbírala data z různých zdrojů. Na druhou stranu není to žádnej extrémně velký systém, který by byl z nějakého důvodu potom nestabilní. Ty největší problémy, s kterými se budete potkávat, pokud budete dělat nějaké takovéhle ty centrální systémy, hodně často se na to používá Raspberryčko, tak je to zbytečně velký operační systém tam. Je tam toho moc a je to zbytečný. Jo, proč bych měl mít na desce, kterou používám pro komunikaci s nějakýma senzorama, proč bych tam měl mít prostě plnohodnotný operační systém, který má uživatelský rozhraní a všechny tyhle opičárny kolem, to mi jenom snižuje samozřejmě jeho stabilitu. Tak, už to nastartoval, už je trošku starší, už je trošku unavený to počítadlo. Tak, až nám to tady nastartuje, já se povím, kolik máme hodin. Tak, další desku, kterou vám tady ukážu, ono chvilinku mi bude trvat, tak je deska, která se jmenuje Arduino Tre. Deska Arduino Tre je v tuto chvíli ve fázi nějakého beta testování. Mezi lidma jich je něco jako do stovky. Nevím o tom, že by ji ještě měl někdo jiný v České republice než já. A Arduino Tre je deska, která funguje na velmi podobném principu jako Arduino Uno, akorát ten rozdíl, který tam je, nebo ten nejzásadnější rozdíl, který tam je, tak je to není to kombinace nějakého jednoduchého Linuxového systému a Arduina, ale je to kombinace Arduina v podstatě s BeagleBonem. Takže tam máte opravdu velký Linux, má to na sobě HDMIčko, má to na sobě plno USB portů, prostě už je to relativně velký stroj, ale funguje stejně, jako funguje Arduino Jun, kde mám zase to svoje Arduino, který mi přes bridge knihovnu komunikuje, s tím Arduinem nebo a v obráceně. Tak, to se nám krátí čas a já jsem se tím malinko zdržel. Tak já vám ukážu to tréčko. Pokud mi teda nespadne to zase na kameře. Chvilka napětí. A máme obraz boží. Tak, tohle je Arduino Tre. Tadyhle vidíte vlastně Leonardo. A tohle je BeagleBone.
Sitara tady někde procesor, HDMIčko, Ethernet tady dle mám, 4 USB konektory. Už je to relativně velká deska, on ten zdroj tomu taky odpovídá, tam je 2-ampérový zdroj, že tohle z baterky nebudete napájet ani omylem. Ale je to velmi zajímavé z jednoho hlediska. A myslím si, že tahle deska by mohla být velmi zajímavá pro výuku, programování takovýchto věcí. A to z jednoho velmi prostého důvodu. A jestli to tady vidíte, já tu desku mám propojenou s počítačem přes USBčko. A ta deska se v tuhle chvíli schová jako, jednak jako mastorič, kde jsou uloženy třeba z ovladače a nějaké další věci. Ale hlavně na té mastoriči najdeme tenhle ten soubor. Teď mě to tady párkrát přestylo, přesune, Access Arduino Tray. A já v tuhle tu chvíli přistupuju, tyjo, zkusíme tohle, k té Arduino části komplet přes webové rozhraní. Ne. Ten firmware, který tam je, tak je verze 0.09. Každý měsíc vydává i pro tu skupinu testerů novej a ono tady, když se tady na to podíváte, ono tady samozřejmě plno věcí zatím nefunguje. Takže je otázka, jak to bude do budoucna, ale ten cíl, který tady je, vidíte vlastně tady. Cílem je, abych já byl schopen si programovat tu Arduino část, případně i tu BeagleBone část, takhle komplet přes webové rozhraní. Jo, je to hodně zaměřený, tak jak to bylo prezentovaný, vlastně tuhle tu desku poprvé Arduino uvedlo, nebo to partnerství s Texas Instruments bylo vlastně oznámený loni, vlastně přesně před rokem, na Maker Fairu v Římě, jinak teďka v Římě taky běží Maker Fair, tenhle ten víkend, a tam to bylo prezentováno opravdu tak, že jsou hodně zaměřený na výuku, tak aby jste do učebnu jste vybavili tímhle diskama, vyučující připraví ten pokus a děti si to potom můžou krásně programovat přes webový rozhraní, nepotřebuji k tomu vlastně nic jiného. Samozřejmě pokud to píchnu do normálu, pokud bych k tomu připojil klávesnici, myš, nějaký monitor, tak jsem tam schopen běžet samozřejmě přímo z toho rozhraní toho Linuxu. Je tam Debian, pokud se nepletu, tam běží nějaká distribuce Debianu nebo klon Debianu tam je, takže můžu samozřejmě dělat přímo na té desce jako takový, ale zároveň můžu takhle dělat krásně z toho webového rozhraní. Do budoucna, to, co třeba teďka ještě nefunguje, tak tady vidíte odkaz na terminál. Na to, když kliknu, tak se nestane z hola nic, ale do budoucna by tam prostě měl být ten Linuxový terminál v tom webovém okně, tak abych prostě na té desce mohl toho dělat co nejvíc a stačil mi vlastně čistě ten webový prohlížeč. Tak, tohle nám zafungovalo. Ještě máme chvilinku času, tak já vám ještě se vrátím k tomu předchozímu příkladu. Tak, tadyhle. Tak, ukážu vám vlastně ten web. Ne. To jsem nechtěl. Chyba. Jsem se uklid, cancel. Nechci nic. Jdi pryč. Tak tohle asi není úplně optimální obtěžování zdrojáků. Opatrně z myší. Pro nás je zajímavý tohle. Tak. Jestliže zavoláte adresu toho Arduina, lomítko Arduino, lomítko něco, tak to, co je od toho lomítka dál, od toho lomítka za Arduinem, tak se předává jako parametr do skeče. Takže jste tam schopný opravdu, pokud já tam mám správný board, správnou apku nahranou. A jsem na Arduinu. Takže tadyhle máme. T.
Tak. Tohle přehodím. Vždycky hrozných krámů na stole, když něco ukazuju. Tak, teďka to vytuhlo. Yeah. A už vím, kde je problém asi. Nefunguje tohle z toho. Tak, vypnout, zapnout. Ne, to už neudělá nic. Forskvit, nazdar, bazar. Pustíme to znova. Třeba si najít jinou apku. Výbory. Tak, tady vidíte, že mi svítí dioda, to je takový ten klasický LED 13. Taký off. A vidíte, že už nesvítí. A to, co se děje na pozadí, je, že já jenom volám Arduino a tady volám off. Nesvítí. On. Svítí. Boží. Tak. Jo. Že tadyhle vidíte to předávání těch parametrů. Samozřejmě tohle z toho všecko může jít malinko dál. Takže pokud já se připojím na... Připojíme se SSHčkem na to Arduino. SSH... root... at Arduino... Jinak to Arduino se můžete přejmenovat. Tohle to jsou nějaký defaultní parametry, které vždycky pak to promazávám, to Arduino. Ano, password. Takhle... Aby tyhle ty věci, které vám ukazuju, aby fungovaly, tak tam musíte mít připojenou SD kartu, protože všechno tohle, ty vaše, vlastně ty webové stránky se nahrávají na tu SD kartu jako takovou. Takže když tady přejdu do záložky Arduino, www, a do tohohle z toho adresáře mám vlastně nahraný, mám nahraný ty webové stránky, které pak komunikují s tou Arduino částí. Tohle z toho všecko může jít samozřejmě výrazně dál. Kdy já si tady můžu rozeběhnout vlastní server, používám tady jednoduchý Python skript a tady pokud jsem to neudělal někde nějakou chybu, což samozřejmě nevylučuju, tak jo, ještě to nemám naformátovaně, jsem dělal jenom nějaký dump, ale tenhle ten skript vlastně já ukládám data pomocí Pythonu, ukládám data do SQLite. Pak to máme. Já data pomocí Pythonu ukládám data do SQLite a ten Python skript, který mi ty data ukládá, tak já vlastně volám z Arduino části, jenom tam předám parametry pro uložení do SQLite a pak ty data už načítá normální pythonovský CGI skript a zobrazuje ve webovém prohlížeči. Takže ty možnosti jsou tady opravdu obrovský díky tomu, že kombinuju tu jednoduchost toho Arduina, řekněme s tou komplexností nějakého toho Linuxového subsystému. Pokud si to chcete vyzkoušet, Arduino Uni je normálně dostupný, jde to koupit všude možně. Myslím, že i tady na Hardware Kitchen na stánku tam nějaký Arduino Uni mají. Arduino Tre to vypadá, že by mělo být dostupný začátkem příštího roku nebo nějak na přelomu roku. To, co se vlastně na tom Arduino Tre v tuhle tu chvíli nejvíc ladí, je ten systém a zejména to webové rozhraní, tak, aby to bylo snadno přístupné vzdáleně. Tak, tím jsem se dostal pomalu na konec své přednášky. Díky restartu jsem se trošičku zdržel, že vám jsem nebyl schopen ukázat ještě tady poslední. Já vím, a proto končím. Jestli se chcete někdo něco zeptat, tak se ptejte teď hrozně rychle, protože já to tady musím zbalit a vypadnout, protože za minutu začíná další člověk. Tak, jsou nějaké dotazy? Tak, na tom byla velká diskuze, to ten editor open source není v tuhle tu chvíli. A ten důvod je ten, že, nebo to vyjádření, které přišlo od Arduina je,
že oni v první řadě potřebují, aby se jim ten vývoj zaplatil. Takže ve chvíli, kdy, nebo tak, jak jsem to pochopil, ve chvíli, kdy oni prodají dostatek těch desek, tak je velká pravděpodobnost, že to budou open sourceovat, ale v tuhle chvíli to open source není, ten editor. Jinak, jestli chcete, tak si přijďte, tady jdu pro nálepky, tady mám. Tak, ještě nějaký dotaz? Tak jo, tak si užijte zbytek Linux Days. Děkuji.